Údenie rýb je mojou veľmi obľúbenou činnosťou, aj preto sme sa vybrali do Brna, do rodinej firmy, kde nám predviedli nové metódy údenia, ktoré sa učili na rôznych rybích farmách po celej Európe. Manželia Trnečkovci z Brna spracovávajú dva druhy rýb. Sivoňovi americkému vyhovujú chladnejšie vody vo vysoko položených potokoch či jazerách a pstruh dúhový patrí k najznámejším umelo chovaným rybám. Oba druhy patria do čeľade lososovitých. Ryby sa musí prvne vyfiletovať, potom sa umýjí, musí sa dať do solného láku, kde přes noc odpočívají a potom se zase umí. Hrozně důležitý, než jdou ty ryby do udírny, je, aby byly co nejvíc suchý, protože čím víc, nebo čím větší je vlhkost v té udírně, tím víc vlastně ten produkt zhořkne. Po nasolení se ty ryby musí umýt hodně důkladně, aby na nich nezůstala žádná sůl a potom se musí nechat přirozeně usušit. Ryby schnou cca 5-6 hodin, záleží na velikosti a na vlhkosti taky v místnosti. Po vysušení ryby putujú priamo do udiarne. My se specializujeme na uzení studeným kouřem, což znamená obecně uzení do 25 stupňů. My jsme si to trošku transformovali a udíme maximálně do 19, s tím, že čím méně je stupňů v udírně, tím lépe. Například pokud budeme udít při 3 stupních, samozřejmě se to bude udít trošku díl, ale ta prouzenost mnohem víc prostoupí do té ryby a taky se mnohem lépe zakonzervuje. Tím, že se ryby udí na velice nízkou teplotu, je potřeba, aby v udírně zůstaly co nejdelší čas. Tam už to samozřejmě funguje nějak pocitově, kdy čím větší ryba, tím delší čas potřebuje. Máme tady například pstruhy, kteří mají 300 gramů filet, takže tam stačí cca 40 hodin uzení. Pokud tady máme ty filety větší, okolo třeba 800 gramů, tak tam už je to 50 plus hodin. Zdroj dýmu je mix buku a olšového dřeva. Nepoužíváme ovocné, protože nám úplně nechutná ten výsledný produkt. Myslíme si, že je mnohem lepší použít olšové dřevo, kdy je ta chuť taková více aromatická. Údenie studeným dymom je starodávny spôsob konzervovania potravín. Rybári v severských krajinách ho poznajú už viac ako 500 rokov. Používali ho na spracovanie rýb, ktoré nachytali v lete a potrebovali uskladniť do zimy. Naložením do soli z nich vytiahnú vodu a potom sa údením čo najviac zakonzervujú a vydržia aj niekoľko mesiacov. Po vyuzení vlastně začneme ryby vykošťovat a okrajovat přebytečný tuk a kde všelijaké nečistoty, které se třeba při procesu toho uzení tam mohly usadit. Ryby očišťujeme od kostí a přebytečného tuku a vlastně kůže. Taky se může stát, že se na rybách vytvoří nějaký nečistoty z udírny. Jde nám o to, aby ta ryba byla kompletně bez kostí. To znamená, že musíme odkrajet veškerý hřbetní ploutve, plus vlastně teďka, jak vidíte, tady tyhle ty kosti. Někdy se stane, že třeba při filetování tam ty kosti zůstanou, takže vlastně teďka při tom krájení se to doodstraní. Takto upravené a vyúdené ryby jsou v podstatě hotovým výrobkom. Ty naplátkované pstruhy my naskládáme na potravinářský tácek, vloží se do vakuovací folie a zavakuje. Tím pádem se vlastně odstraní veškerý přístup vzduchu k té surovině a ona už je, pokud je v chladu, dejme tomu od 1 do 4 stupňů, tak vydrží několik týdnů v ledničce. Ta ryba je vlastně po vyuzení už připravená k jídlu. Díky tomu, že se vlastně udí tím studeným kouřem, tak prošla jakýmsi procesem a už se s ní nemusí vůbec nic dělat. Normálně si ji dáte na chléba, kanapky, do salátu. Vášeň pre ryby a práve takýto spôsob spracovania získali manželia Trnečkovci v zahraničí. Doslova si ju priviezli zo severu. K uzení ryb studeným kouřem jsme se dostali na Islandu, kde jsme vlastně 3 roky střídavě žili, poslední rok a půl v kuse už.
Pracovali jsme vlastně v malým rodinném smokehouse, kde Staňa se přímo rok a půl staral o výrobu jako uzených ryb, o solení, mýtí, krájení, uzení. A v roce 2019 jsme se vrátili do Česka z Islandu a přemýšleli jsme, co budeme dělat a rozhodli jsme se, že rozjedeme uzení ryb tady v Brně. Protože jsme jako zjistili, že to tady nikdo úplně reálně jako moc nedělá v Česku, což byla naše výhoda a chtěli jsme vlastně tu vášeň k těm rybám a celkově ten islandský vibe převést jako trošku do Česka a přinést vlastně lidem na stůl jako kvalitní uzenou rybu. Co je naší přidanou hodnotou, je rozhodně to, že vyrábíme ryby z českých sádek, používáme jako spolupracujeme v podstatě výhradně s českými dodavateli, ale ta ryba tím pádem je kvalitní, čerstvá a prostě podporujeme lokální zdroje a nedovážíme vlastně z velkých jako obrovských sádek, kde se třeba k těm rybám nechovají, tak jak bychom si představovali.